Tom z kanálu Unboxing.cz. Dnes si spolu budeme rozbalovat vysokorychlostní powerbanky od výrobce Futurista. Jdeme na to. Jako první si rozbalíme powerbanku s názvem Pixie Go. Ta se pak vyrábí ve variantě 5000 a 10 000 mAh. Nabízí podporu MagSafe či Fast Charge pro Samsung a plno ostatních protokolů. V balení můžeme najít tento USB-C do USB-C kabel a magnetické kolečko pro uživatele telefonů bez MagSafe. Tím se stává bezdrátová nabíječka kompatibilní s většinou telefonů. A tady je powerbanka Pixie Go v černém provedení. Nyní si ukážeme verzi s 5000 mAh. Ta má hmotnost 109 gramů a šířku 1,3 cm. Větší verze s 10 000 mAh má pak hmotnost 180 gramů a šířku 2 cm. Na spodní straně powerbanky najdeme USB-C výstup a 4 LED diody. Přibalený kroužek, jak můžete vidět, drží velmi pěkně. No a to by byla bezdrátová nabíječka Pixie Go. Jako druhá nás čeká vysokorychlostní s názvem Pixie Mini. Ta se svými miniaturními rozměry 3,5 na 7,5 cm a hmotností 98 gramů nabízí slušný výstupní výkon 20 W. V balení najdeme opět toto luxusní pouzdro, návod v anglickém jazyce a také nabíjecí kabel z USB-A do USB-C. A zde máme samotnou powerbanku ve fialové barvě. Ta nabízí matný vzhled a na dotyk příjemný povrch. Najdeme zde vysokorychlostní port USB-C a z druhé strany tento výstup USB-A. Zapnutí a vypnutí powerbanky je pomocí tlačítka umístěného nahoře. No a to je pro dnešní video vše. Tak zase příště.